A navázat ještě jedno, tak bychom ho ještě dostali. Pěkný, Vašíku, pěkný. Láďo, jak to vidíš? Ještě ten jde. Je to možný. Je, Vašíku, pěkný. Já musím myslet vejš. Tyjo, to je nad Gold Servisem někde, ne? Ochláď, v takovéhle vejce tady ty vrtulníci záchranný. Byl jsem. Bacha by nějaký... Co? Bacha by nějaký to neletěl.